And we come to the next competition, juniors, one standard second round, semi-final round. Takže poprosíme první jedinou skupinu tohoto semifinále, aby se nám dostavili na taneční parket. We have 13 couples. They will dance all together in one heat. And they have number 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 14, 16, 17, 20, 23 and 24. Ano, děkujeme, dámy a pánové. Jsme jedna skupina, takže nestřídáme. Můžete se jenom pozdravit na dálku s trenéry, rodiči a přáteli a hned se podíváme na tango. Dawaj, Gero, dawaj, Vicky! Ano, děkujeme, thank you couples, dámy a pánové, sledujeme semifinálovou skupinu juniorů věková kategorie 1, což je nejmladší kategorie v těchto 2 dnech, co tu máme. Připravíme se na další konec, Valčí.
Carlos, děkujeme dámy a pánové. Tak před námi jsou ještě medailatance, to samozřejmě všechno dobře víme. Víme také, že máme tuhletu semifinálovou juniorskou skupinu, věková kategorie 1 a připravíme se na Slow Fox. What I was doing then, that somehow I go on again. To say farewell was useless then. Pretend that I was strong. Oh, and if that isn't sad enough, I lost my will to try. I don't know what I was doing when I whispered my goodbye. I don't know what I was thinking then. It was a split between unspeakable friends. From everything that's real for me, everything that's true. Oh, and if that isn't sad enough, I've no more tears to cry. I don't know what I was thinking when I said my last goodbye. Sometimes you have to live without all the fundamental tragedy, but there's no doubt your smile is what life's all about. For me, I don't know. Thank you, Carlos. Dámy a pánové, před námi poslední tanec. Já si dovolím upozornit, že bude následovat další kolo a to budou junioři věková kategorie 2. Rovněž i oni budou mít své semifinále a po nich bude následovat potom youth neboli mládež v latině a taktéž už to bude semifinálová skupina. Takže my se připravíme na Quickstep, potom junioři 2. Junior 2. Dajesz, Gero, dajesz, Vicky! Now I'm the king of the swing, I'm still the judge of VIP. I reached that top and I had to stop, that's what pulled me. I wanna be man cop, so ride into town. Be just like the other men, I wanna run. I wanna be like you. I wanna walk like you, talk like you. It's true that I live like me. Tell them to be human too. No, don't try to keep me messed up, or don't get me understood. When I decide, spend time, so I can be like you. Thank you, Carlos, dámy a pánové. Opět si tady musíme přehodit programy v elektronických tabulkách, také část rozhodčích. Poprosíme potom, aby nám nastoupili samozřejmě semifinalisti věkové kategorie 2. Ještě musíme počkat na Čermena, který šel také něco vyřídit a připravit, aby soutěž byla v těch regulích, jakých je potřeba. A v každém případě, jak bude všechno připraveno, pozveme si opět jedinou skupinu, jedinou semifinálovou skupinu.